Vážení posluchači, vítejte u prvního dílu nového podcastu Dějiny moderně, který vzniká pod projektem Dějepis+. Já jsem Daniel Pražák, učitel dějepisu na Pražské základce a se mnou tu dnes je Jarda Pinkas. Dobrý den. Didaktik a historik z Ústavu pro studium totalitních režimů, ale také vyučující na pedagogické fakultě a obsahový manažer projektu Dějepis+ díky dané za představení. Když říkáš historik, je to tak, že se podílím i na nějakém historickém výzkumu, který se vztahuje k oblasti popkultury. Když říkáš didaktik, tak to je moje hlavní vlastně náplň pracovní a vinu se otázkám, jak efektivně učit dějepis. A když říkáš vyučující na pedagogické fakultě, tak se snažím připravovat budoucí učitele dějepisu tak, aby jejich výuka byla co možná nejefektivnější a pokud možno i zábavná. My se vrháme do tohohle podcastu, abychom ukázali nejenom nějaké dílčí věci z historie, ale abychom ukázali, jak se o té historii dá učit. A tohle přináší také Děpis Plus, který tu zazněl. A co znamená obsahový manažer a co znamená Dějepis Plus? To jsou rozsáhlé otázky. Tak já začnu toho Dějepisu Plus. Dějepis Plus je projekt, který vznikl z poporu ministerstva školství, realizuje Národní pedagogický institut a náš ústav, ústav studium totalitních režimů, samozřejmě za spolupráce desítek a stovek dalších těch nejdůležitějších, a to je základních a středních škol. Jeho cílem je Rozšířit a popularizovat konstruktivisticky orientovanou, baratelsky orientovanou výuku dějepisu, založenou na konceptu historického myšlení a historické gramotnosti. To znamená, že vlastně v tom dějepise jde primárně o to, aby žáci přemýšleli o dějinách spíše než aby je uměli, tak říkajíc, odvrčet. A to je, řekněme, hlavní cíl toho, toho projektu. Není ale jediný. Vedle něj je tady ještě další cíl, který bychom mohli schrnout pod pojem kolegiální sdílení. Základní organizační jednotkou projektu jsou tzv. učící se komunity, skupiny učitelů, pěti až sedmi, kteří dělají společně, plánují výuku a hospitují si navzájem výuku. Chodí si do hodin. Chodí si do hodin, přesně tak. Diskutují o tom, co u kolegů a kolegyň viděli a snaží se rozvíjet nějaké konstruktivistické prvky ve výuce. To jest, jak to teda dělat efektivně, jak to dělat tak, aby to uh, žáky bavilo a aby to pro ty žáky něco znamenalo. Pokud nás poslouchá někdo, kdo třeba o dějepisu plus slyší poprvé nebo poprvé slyší o konstruktivistické výuce, zkusme to na nějakém rychlém příkladu. Představit, jak taková jednotka v hodině může vypadat. V zásadě si každý z nás asi představí, jak vypadá ta nekonstruktivistická, tedy učitel píše na tabuli, žáci si opisují do sešitu přemyslovce, tak jak to známe z mediálního prostoru. Ale co je ta konstruktivistická? Je to hodina, ve které pracují především žáci, a když říkám pracují, tak tím myslím, že skutečně nad něčím přemýšlí, pracují s historickými zdroji, s prameny a nejsou jenom v pozici z objektu, který si zapisuje učitelovy pravdy do sešitu. To je základní idea jak si, toho konstruktivistické výuky obecně, že žák, žák se učí tím, že něco dělá. V našem případě, v případě dějepisu, je to, dělá, pracuje s historickými prameny, s historickými zdroji, jako jsou oficiální dokumenty, jako jsou vzpomínky aktérů, jako jsou fotografie, karikatury, ale třeba i úryvky z audiovizuálních děl, jako jsou filmy, televizní seriály, reportáže a tak dále a tak podobně. Zkrátka, on je v pozici jakéhosi mladého historika, který zkoumá ty stopy minulosti, prameny a vytváří si na základě toho, nějaké vlastní názory. A ty na vlastní názory musí ještě navíc komunikovat a, a, musí je nějakým způsobem obhájit v diskuzi. To je zhruba co je konstruktivistická výuka v dějepise. Když jsi zmínil ty učící se komunity, jak to vlastně popsali jsme, že tam jsou učitelé, kteří sdílí mezi sebou, chodí si na náslechy do hodin, sdílí tu dobrou praxi a možná i tu špatnou, co jim třeba nefungovalo, čeho se příště vyvarovat. Jak to zatím funguje? No, samozřejmě, že to poznamenala ta doba, ve které prostě projekt realizujeme. Ta pandemie je prostě všudy přítomná a proniká i do života komunit. Prostě v okamžiku, kdy máte polovinu třídy na, na onlineu a musíte realizovat hybridní výuky, kolegové jsou nemocní, tak ten projekt prostě kulhá, tak říkajíc, na jednu nohu. Ale když si to všechno odmyslíme, tak bych řekl, že ty výsledky jsou spíše dobré. Že učitelky a učitelé jsou samozřejmě unavení z toho, protože už jenom učit tady v těch podmínkách, to si prostě musíme přiznat, je nesmírně náročné. A ještě navíc, jako k tomu rozvíjet nějakou další aktivitu, která přece jenom se bere nějaký čas, tak je ještě náročnější. Nicméně, my jsme předpokládali, že prostě ta komunita bude generovat, řekněme, nějaký pozitivní efekt toho sdílení, toho, že prostě ty učitelé jsou často takový jako. Osamělí mniši v těch svých celách, v těch svých kabinetech, kteří prostě často nemají si s kým popovídat. Pravda, někdy prostě v oborových komisích může probíhat místy e, nějaká diskuze, ale je to spíš jako zřídkavé, ta řekněme, brutální praxe té výuky. A já bych jenom dodal, že jsem taky 15 let učil, takže nejsem jako jenom teoretik, didaktik, ale mám to zažité, takže vím, s čím se ty učitelé potýkají. Tak ta praxe té, té výuky je mnohdy tak brutální, že prostě člověku nezbývá čas po odstoupit zamyslet se, jak učím, co učím, co jsem udělal dobře, co jsem udělal špatně. A, a tady ta komunita mu poskytuje to důležité zázemí a zpětnou vazbu. Má si uh, s kým popovídat, ale nejenom to, nejde jenom o to sdílení emocí a sociální podporu. To je samozřejmě také důležité, ale není to to jediné a není to to nejpodstatnější nejdůležitější je, že si můžou říct právě o svých úspěších a, jak si sám říkala, a dobře o svých chybách, protože na těch chybách podle mě se člověk učí nejlépe. Ukázalo to, já si pamatuju, jak jsem před koncem roku čet nějakou soupisku hodnocení lekcí, o kterých se ještě budeme bavit, kde rozebírali vlastně různí učitele, jak jim to fungovalo nebo nefungovalo a na těch příkladech se mohli dál vlastně posouvat v tom, jak tu další lekci odučit jinak. A vlastně se tam ukázala ta a často opakovaná pravda, že pokud zavádíme nějakou novou metodu do výuky, tak to nejdřív musíme naučit sami sebe a pak se to naučí ty děti a pak to možná na nějaký další pokus začne, začne fungovat. Jo, zároveň se dotkl otázky, na kterou jsem v úvodu ještě neodpověděl, a to je ten obsah. To je ten obsah. samozřejmě, že my tady nechceme předepisovat obsah, ale my tady tvoříme nějaký souhrn lekcí, který by měl být právě konstruktivisticky orientován. Já vím, že v tom veřejném prostoru jsou stovky a tisíce výukových jednotek na různých uh, webových portálech. Uh, veřejnoprávní instituce jako Český rozhlas nebo Česká televize produkují ohromné množství materiálu, které lze využít ve výuce. Uh, ale co tomu chybí, tak je nějaký, nějaký, nějaká struktura, nějaký celek. A jsou to prostě solitéry, jednotlivosti, a my se snažíme vytvořit jako jednotný studijní program, který by byl orientován konstruktivisticky, baratelsky. A e, to sebou nese jako nějaké, řekněme, důsledky, protože učíme-li baratelsky, pak nemůžeme odučit úplně všechno to, co je v tradičních učebnicích. To je prostě e, zcela logický předpoklad, ale obtížně se to vysvětluje v praxi. Když bych to měl tedy konkretizovat, protože se mi na to nepochybně zeptáš, tak představme si lekci o únoru 1948. A v té tradiční lekci máme prostě nějakých deset datumů, pět pojmů a pět men. A v naší lekci máme dva datumy, dvě jména a dva pojmy. Protože nám mnohem víc času zabere... Ta práce, historika, kterou se vlastně ten žák. Vlastně tak. Buď se budou žáci zapisovat všechna ta jména, všechny ty pojmy, všechny ty termíny, a nebo prostě budou bárat nad těmi, nad těmi zdroji. Taková je realita školní výuky. že si nikdy nebude mít víc než dvě hodiny týdně a budeme-li mít dvě hodiny týdně, budeme za to rádi. A my se musíme rozhodnout, jak ten čas, který máme k dispozici, využijeme. A přijde okamžitě klasická otázka, ale to pak on přece nebude umět tohle a tohle nebude znát to jméno, jak se s ní vyrovnat. Jak se s ní vlastně může třeba vyrovnat ten učitel, který by právě tuhle metodu chtěl zavádět, ale bude čelit třeba tlaku ze strany rodičů nebo kolegů vedení. To je velká pravda. A jak si sám říkal, každá revoluce začíná jako nejdřív u nás. My musíme být přesvědčeni o tom, že to, co děláme, má smysl. My jsme nejdřív museli přesvědčit valnou část učitelů, kteří se přihlásili do našeho programu, že právě toto je tedy to správné, že umět něco znamená spíš přemýšlet historicky v souvislostech, než umět vyjmenovat nějaký seznam, který prostě sestavila nějaká chytrá hlava někde prostě na univerzitě. A dala to těm učitelům, ti učitelé to vezmou, předžvíkají a dají to těm dětem, ty děti se to naučí a pak to řeknou zpátky těm učitelům. a to je to vědění. Ale my si to nemyslíme. To není vědění. To je jenom mechanická reprodukce nějakého obsahu, který prostě připravil někdo jiný a ty děti nezískávají k tomu žádný vztah. Pro ně je to jenom látka, kterou se prostě osvojili ve třídě. Takový jsou pravidla hry, prostě do školy chodíme proto, že musíme a učíme se věci, protože to po nás učitelé chtějí. A, a my se snažíme tady ten vztah překodovat. To znamená, že to vědění je ne, že umím něco odvrčet na, na vyzvání, jak prostě automat. Ale že skutečně rozumím tomu, co, co, jak si, na co se mě ptají. A že jsem schopen to vysvětlit vlastními slovy. Ale to je náročný proces. A prostě musíme si přiznat tu, tu, jako, tu prostou skutečnost, že schopnost reprodukovat ve velkém data není vědění. To, to je na začátku prostě jak si tady toho programu. A jak říkám, proto jsem taky použil nepem konstruktivismus. Protože to skutečně si zapadá do nějakého širšího rámce pedagogické změny, nejenom oborové, a, a, ale v tom našem jako oboru, v tom Děpise, to má jako nějaké konkrétní pravidla, konkrétní dvory. Třeba to, že prostě nemůžou mít takový v i obrovských znalostí, jako faktografický, jako v programu, kde prostě se nic jiného nedělá, než že se učí data. A, ale já bych rád zúraznil jednu věc. Ono to není tak, že ty data neznají a že ty fakta neznají. Uh, oni je samozřejmě musí znát, protože. A víme se o únorové krizi, tak musíme vědět, co to byla únorová krize, kdy vypukla, kdo, kdo jsou její aktéři, jak probíhala. Krátce shrnout možná pro posluchače, kteří si tenhle podcast otevřeli právě kvůli dějinám. No tak, já myslím, že únorová krize zrovna patří k těm, které jsou silně obtištěné do kulturní paměti. Ale tak přece schrňme si to, jak všichni vědí. Po válečné Československo bylo silně levicově orientované a dominovala v něm komunistická strana. V roce 1946 vyhrála volby neustálé rozpory s ostatními nekomunistickými stranami vyvrcholily na konci roku 1947 a začátku roku 1948. A demokratičtí ministři ve snaze vymanit se z hegemonie komunistické strany se dohodli, že podají demisi a že vyvolají nové volby, přičemž politologové vlastně dnes by řekli, že by měli reálnou šanci na úspěch, že by zřejmě ty volby nekomunistické strany vyhrály. Dopadlo to ale jinak, demise byla špatně připravená a to dalo možnost prezidentu Benešovi demisi přijmout a takzvaně vládu rekonstruovat. Rekonstruovaná vláda byla ovšem doplněna sympatizanty komunistické strany a tím pádem celá ta krize vyustila nikoli v porážku, ale ve vítězství komunistické strany. To je základní rámec únorové krize, který si samozřejmě musí ti žáci nějakým způsobem osvojit. A v naší lekci je to jeden odstavec. Jeden odstavec. Který prostě, ve kterém je skryto vše od toho roku 46 až do toho roku 48. Samozřejmě, že toto je, je poměrně náročné. Už jenom jako pojmout jako všechny tyhle data, třeba trvá 5-10 minut. Není to úplně jednoduché. A ten učitel musí opravdu jako prověřit, jestli tomu ty žáci rozumí. Ale v okamžiku, kdy to udělá, tak už nemusí rozevírat další věci, jako jsou, kdo byl předseda Národní fronty, jak se jmenovali všichni nekomunističtí politici, jaký byl vztah Československa k maršalova plánu, co to vůbec byl maršalův plán. To všechno prostě jako v tom kontextu té hodiny můžeme vynechat, protože to by nás odvádělo, to by nám zabíralo ten čas, který prostě je věnován jiné věci a konkrétně tato lekce je věnována jedné otázce. Jak je zobrazen únorový převrat Kultuře. Na jedné straně máme seriál z roku 1986, na druhé straně seriál z roku 2013. My víme přesně, a filmaři to věděli taky, tehdy i nyní, co se stalo 25. února, kdo tam byl, kdo mluvil, zachovaly se ty zápisy. Ale každý ten filmař to samozřejmě pojel trochu jinak, že ten z roku 1986 pochopitelně v intencích tehdy vládnoucí ideologické normy to zobrazil prokomunisticky, zatímco Filmar z roku 2013 pochopitelně těmito ohledy vázán nebyl a mohl si to zobrazit, jak on chtěl. Teď máme dvě situace, ale každá je zobrazena jinak. A ten žák musí rozhodnout, v čem je ta odlišnost jiná a pak na konci hodiny by se měl vyjádřit k tomu, kterému z těch obrazů věří víc. Kacířská otázka, k čemu to tomu žákovi bude? No, je to třeba k tomu, že si uvědomuje, že ve veřejném prostoru může potkat více výkladů dějin ta škola často působí jako skleník. No? Ten žák si tam prostě nasává tu jako bezpečnou pravdu, kterou mu prostředkují ty moudří univerzitní učitele, kteří píší ty učebnice a on si prostě osvojí ty výklady. A říká, aha, tak takhle to bylo, jo, tak tohle je ten únor. Pak vyjde z té školy a zjistí, že prostě ten svět je daleko, daleko pastřejší a že tam není jeden výklad a že tam není jedna pravda. Ale teď najednou se to prostě běje zleva zprava, protože z těch výkladů je víc, nejenom dva, tři, tři, pět, deset. A my musíme naučit se v tom pohybovat. A když říkám naučit se v tom pohybovat, to neznamená jako přijmout tu jako často opakovanou relativistickou tezinu, tak všichni mají svou pravdu. Ne, tak to není. My musíme je naučit, jako, že existuje více výkladů, ale že máme nějaká kritéria, jak ty výklady validovat. A že nějaké výklady jsou prostě, řekněme, pravdivější, nějaké jsou méně pravdivé. Ale jsou i výklady které, kde prostě nemůžeme říct, jako, že jeden je pravdivější než druhý. Tohle všechno by se měli žáci naučit. Naučit by se to měli ve škole, protože kde jinde se to budou učit. Tím vlastně um, říkáme, že i skrze dějepis, radu učitelů to nepřekvapí, ale že i skrze dějepis se dá rozvíjet třeba mediální gramotnost, po které se v posledních letech tak volá, aby, aby ve školách byla přítomná. No rozhodně, náš projekt Dějepis Plus rozhodně není jako zaměřený úzce oborově, ale má silné mezipředmětové vztahy a, a nej, nejvíce asi k mediální výchově, protože konec konců minulost se často komunikuje právě prostřednictvím různých popkulturních obrazů, ale nejenom k ní, samozřejmě k osobnostní a sociální výchově, řekl bych, protože chceme-li poznat minulost a jednání lidí v minulosti, musíme nejprve identifikovat svou vlastní pozici a, a porozumět sami sobě. Čili to má jako velkou vazbu na osobnostní a sociální výchovu, která je průřezové téma, které se snaží o tyto cíle porozumění sobě samému. Ale další vazby bychom našli směrem k výchově k občanství samozřejmě, protože my říkáme, že je třeba naučit žáky hodnotit dějiny, ale ne hodnotit v tom jednoduchém slova smyslu jako soudit. Je potřeba, aby porozuměli jednání lidí v minulosti a teprve, když mu porozumí, tak ho zhodnotili ne jako zkratkovitý soud, jak se často děje, a zvláště v médiích se to děje, prostě se okamžitě jako onálepkujou jako lidi v dějinách, jako že jsou takový nebo onací, ale oni jsou většinou jako vnitřně rozporní. Samozřejmě, že to dítě nemá jako ten kognitivní potenciál, není tak jako vyspělý myšlenkově a, rozumově, aby to pojmulo jako celek, ale musí se aspoň jako tyto rozpornosti naznačit. Čili je tam těch přesahů celá řada, a rozhodně teda, jako nejsme žádný oborový fašisti. Předestřeli jsme si, o čem projekt je, na čem je založen a jak funguje zevnitř. A pro další díly by bylo užitečné si vyjasnit ještě nějaké další pojmy, se kterými pracujeme nebo na kterých se zakládá. Už jsme tedy zmínili tu konstruktivistickou výuku, dotkli jsme se badatelsky orientované výuky. Je to to samé nebo jsou tam nějaké rozdíly? Já bych řekl, že baratelská výuka je jedna z form konstruktivistické výuky a je v našem pojetí, ono těch pojetí je celá řada, ale v našem pojetí ta baratelská výuka je práce s několika zdroji v rámci hodiny, která má obvykle 45 minut. Prostě se snažíme jako ty formy co nejvíce přiblížit těm běžným převládajícím hodinám kterých v 95% jsou to prostě klasické vyučovací hodiny, které trvají 45 minut. Nutno říci, že to není úplně nejlepší formát pro baratelskou výuku, že tam by bylo prostě lepší třeba mít 90 minutové bloky, abyste rozvinuli prostě tu hypotézu, mohli přemýšlet. Takhle těch 45 minut to hodně jako pádí, hodně se na to učitelé stěžují, že vlastně je to krátký. Já doufám, že to bude nějaký podnět pro třeba probíhající revize RVP, Rámcových vzdělávacích programů. Rámcových vzdělávacích programů, které prostě by mohly doporučit školám, aby organizovali tu výuku trošku pružnějíc. Hmm. A jaké další pojmy nám tady ještě nezazněly? Já bych zmínil ještě jeden pojem, který je vlastně klíčový pro tu otázku konstruktivistické výuky v dějepisu, a to je historická gramotnost. Historickou gramotnost si můžeme představit jako kombinaci dvou takových prvků. Na jedné straně badatelské výuky, o které jsme tady mluvili, a na straně druhé historického myšlení. To historické myšlení je způsob, jak přemýšlet o minulosti a jak strukturovat svoje myšlení o minulosti. Je zase celá řada přístupů, jak vlastně to historické myšlení pojmout, ale vždy všichni autoři se shodují na tom, že je potřeba stanovit si nějaká pravidla. Protože podle těch pravidel se pak jako nechá postupovat, nechá se stanovit nějaká úroveň kritérií, nějaká kritéria, která prostě budou podle pomocí, kterého to budeme hodnotit. zkrátka, jako z praktických důvodů je dobré se dohodnout o tom, co to historické myšlení je. Existuje řada škol, my jsme se rozhodli zvolit přístup kanadského didaktika Petra Sixase, který jsme si mírně upravili pro naše potřeby, a dneska vlastně hovoříme o čtyřech principech nebo oblastech historického myšlení, které rozvíjíme v našich lekcích. A to je vědomí příčiny a následku, trvání a změny, porozumění historické perspektivě a rozvíjení vztahu k minulosti. Tady ty čtyři oblasti prostupují všechny naše obsahy, všechny naše lekce, a v našich lekcích se snažíme tyto principy rozvíjet. Když si zmíníme jméno toho historika, určitě se od něj, od něj dá něco přečíst? Kde bych to mohl najít? No, zatím bohužel jenom v angličtině, ale není to úplně exkluzivně přístupné ve veřejných zdrojích, ale kdo, kdo hledá, ten najde, abych tak řekl. A doporučil bych především The Big Six Historical Principles, kde vlastně schrnuje tuto metodu a charakterizuje, co to teda je podle něj historické myšlení. K dispozici je celá řada samozřejmě odborných článků, ale bohužel zatím spíše spíše v angličtině. Kdo by chtěl si přečíst něco v češtině, tak na webu jsou k dispozici odborné studie, které tyto principy aplikují a které je využívají. Většinou jsou z produkce našeho oddělení, ale najdeme tam i práce třeba ostravských didaktiček. Už z toho, co jsme si dneska řekli, myslím, že to bylo docela hutné, je jasné, že pro toho učitele je to extrémně náročné na přípravu ve chvíli, kdy chci mít v té hodině dokumenty, videa, nahrávky, konkrétní citace, chci si dobře připravit tu lekci po té stránce konstruktivistického přístupu. Kam si já můžu šahnout? Protože už zaznělo, je to třeba ČT Edu, kde můžu najít spoustu materiálů, nebo jsou to materiály českého rozhlasu, ale jak si říkal, jsou to ty jednotlivosti. Kam se já jako učitel můžu podívat, nebo jako rodič, který se chce dozvědět nebo jako sám žák, student. No já tady si trochu přihřeju polivčičku, protože jak jsem říkal, těch zdrojů je celá řada. Ale já jako pracovník s toho do dotekou režimů budu doporučovat především naše produkty. Takže kdo by hledal pro dějiny 20. století materiály takto orientované, tak je najde na stránce wwwdějepis 21cz který je vlastně takový rozcestník ke konkrétním aplikacím a konkrétním jaksi souborům pramenů a připraveným didaktickým setům, které prostě může každý vzít a použít. My jsme také spolupracovali na učebnici soudobých dějin, která by měla vyjít během měsíce a která doufáme, bude skutečně také přinášet si souhrný a integrovaný program vzdělávací pro 20. století právě bez nutnosti schánět prameny a organizovat si ty výukové jednotky. Jsme si vědomi, že baratelská výuka, to říkáš naprosto přesně, je náročná. Je náročná ve všech ohledech, ale některé věci můžeme tomu učiteli ulehčit. Když mu připravíme Výukové lekce, tak s něj sejmeme velké břímě, protože schánění těch materiálů a organizování právě do těch smysluplných výukových jednotek je dost náročná záležitost. I tak mu té práce zůstane hodně, jo, protože učit tímto stylem je vlastně dost jako namáhavé. Zatímco při frontální výuce člověk prostě mluví, žáci si píší, ty role jsou jasně daný. Nemůžete udělat chybu, maximálně faktografickou, že jo, ale v té roli nemůžete udělat chybu. A vlastně ta činnost je vlastně velmi monotónní. Tak při baratelské výuce žáci pracují, ale to neznamená, že učitel se prostě rýpe v nose nebo si čte. On musí ty žáky podporovat, účinně podporovat, to znamená koukat jim přes rameno, co dělají dávat jim zpětnou vazbu, říct jim, ale tohle není úplně přesný, tady jsi si nevšim, tady toho podnětu, tady ve zdroji jedna. A tak dále, a tak dále. To znamená, že on vlastně neustále je v pohybu, neustále monitoruje, co se jako u těch žáků děje, poskytuje těm žákům zpětnou vazbu a to je přece velice náročná činnost. Jako. Já ještě doplním, poskytuje jim podporu, protože žák třeba v průběhu té práce zjistí, že by potřeboval něco dalšího k tomu, aby to dokončila, v tu chvíli tam má stát ten učitel. Přesně tak, přesně tak, protože žádná metodika není samospasitelná. Samozřejmě vždycky se objeví něco, co v té metodice není, ale pak je tam ten učitel, to je takový libero prostě toho celého systému, který je, kde je potřeba, jak říkáš, a ten je zároveň pedagogický expert a zároveň taky odborný expert, je vyškolený, takže když se o někdo zeptá potom, Třeba když se vrátíme k té lekci o 48, a co to byla ta Národní fronta, to vědět prostě víc, protože v tom textu je jenom zmínka, tak ten učitel mu to řekne, prostě dá mu jako relevantní výklad. A samozřejmě tím jeho práce nekončí, protože on by pak měl poskytovat a hodnotit jako ty výstupy těch žáků, což je kapitole ještě sama o sobě. A tím jsme udělali skvělý oslý mustek, protože i o hodnocení, o samospasitelných a nesamospasitelných metodikách a o konkrétních lekcích se budeme bavit v dalších dílech podcastu, protože každý díl bude věnován jedné lekci a s jedním učitelem z dějepisu. Plus tu lekci rozebereme, ukážeme si, co tam bylo použité za nástroje, co fungovalo, co nefungovalo, na co si třeba dát pozor, no a samozřejmě se dostaneme také k těm historickým informacím. Tím jsme představili směr, kterým se bude podcast ubírat, ale ještě než skončíme, co by si vzkázal Jardo posluchačům, ať už z řad učitelů, rodičů, žáků, Učitelům bych řekl, věřte svým žákům, jsou chytřejší, než se jeví zvládnou toho víc, než si myslíte, mají dobré nápady, nebojte se baratelské výuky. Rodičům bych vzkázal, nebojte se změny, dějepis může být smysluplný, není to jenom telefonní seznam, který si musíte osvojit. žákům bych vzkázal, ať, to, ať je to baví. <laughs> Díky za tahle slova na závěr a pokud se vám díl líbil, můžete další čekat za měsíc a případný Čas čekání si můžete utkrátit na sociálních sítích, ať už z Ústavu pro studium totalitních režimů, a nebo na sociálních sítích Národního pedagogického institutu.